ničení, spisová značka 5T61/2010, obvodní soud pro Prahu 1 dne 17.10.2012, 9 hodin 40 minut. Trestní věc proti obžalovaným Michaela Rodová, Patrik Mondrák, Richard Lang, Milan Hroch, Daniel Václavek, Martin Václavek, opravuji, Daniel Zavadil, Petr Frič a Filip Vávra. Trestní čin paragraf 260 odstavec 1 odstavec 2 písmeno A písmeno B zákona číslo 140/1961 sbírky účinného do 31.12.2009. Přítomné osoby, předsedkyně Senátu, doktorka Dana Šindelářová, přísedící, magistr Jan Handl, Vojtěch Grilo, náhradní přísedící Marta Tronková. Obžalovaní Michaela Rodová, osobně Patrik Mondrák, osobně Richard Lang, osobně Milan Hroch, osobně Martin Václavek, nikdo souhlasil a požádal o konání dnešního hlavního ničení jeho nepřítomnosti. Daniel Zavadil, nikdo požádal a souhlasil s konáním dnešního hlavního ničení jeho nepřítomnosti. Petr Frič, osobně. Filip Vávra, nikdo požádal a souhlasil o konání dnešního hlavního ničení jeho nepřítomnosti. Státní zástupkyně, doktorka Zdenka Galková, protokolující úřednice Martina Kadochová, obhájci obžalovaní, magistr Jakub Trčka za obžalovanou Michaelu Rodovou, osobně. Magistr Ondřej Bahník, ČAK 36761, IS, magistr Robert Cholenský, osobně za obžalovaného Patrika Mondráka. Doktor Petr Kočí za obžalovaného Patrika Mondráka, nikdo omluven. Magistr Viktor Pavlík, IS, magistra Olga Pavlíková, Dodo Kusunová za obžalovaného Richarda Langa, osobně. Magistr Aleš Čák za obžalované Milana Hrocha a Martina Václavka, osobně. Magistr Pavel Prášek, IS, magistra Irena Junáková za obžalovaného Daniela Zavadila, osobně. Doktorka Jana Bláhová za obžalovaného Petra Friče, osobně. Doktor Josef Srba, IS, doktor Miroslav Rybář za obžalovaného Filipa Bánu, osobně. Podle paragrafu 219 odstavec 3 trestního řádu pokračováno hlavní ničení. Vyhlášeno usnesení podle paragrafu 202 odstavec 2 odstavec 5 trestního řádu bude dnešní hlavní ničení konáno nepřítomnosti těchto obžalovaných. Martin Václavek, Daniel Zavadil a Filip Vávra. Sdělen dosavadní průběh jednání. U minulého hlavního ničení konaného v pondělí 15.10.2012 bylo ukončeno dokazování a byly zahájeny závěrečné řeči. Závěrečnou řeč včetně závěrečných návrhů přednesly státní zástupkyně a všichni obhájci s výjimkou obhájce obžalované Michaely Rodové, který požádal vzhledem k nepřítomnosti, aby závěrečnou řeč mohl přednést dnešního hlavního ničení. Bude pokračováno v závěrečných řečech. Závěrečnou řeč přednese poslední obhájce, magistr Jakub Trčka. Prosím. Vážená paní předsedkyně, vážení přísedící. Já s ohledem na skutečnost, že trestní řízení je v naší republice stále ještě ovládáno zásadu prokazování obžalovanému, a to prostřednictvím důkazů provedených před soudem hlavního ničení, navrhuji hned z kraje, aby obžalovaná Michaela Rodová byla zproštěna obžaloby ve všech bodech obžaloby. V
Seznámil jsem se závěrečnými řečmi svých kolegů, v obecné rovině se k ním připojuji a pokusím se zde uvést ještě věci, které v těchto závěrečných řečích nezazněly. Obžalovaná Michaela Rodová je v bodě 1 obžaloby, který kladena za vinu toho, že měla společně s dalšími osobami vyrobovat samolepky, když předtím měla výrobu těchto samolepek zajistit. Musím zde konstatovat, že obžalovaná Rodová si žádného vyrobování samolepek nezúčastnila. Při hlavním líčení zde nebyl proveden jediný důkaz, který by toto její jednání prokazoval. Obžalovaná nebyla zachycena na žádném záznamu ze sledování osob, který policie prováděla k tomuto. Odposlechy rovněž neprokazují, že by se této akce účastnila, potvrzují pouze verze obžalované, že se s obžalovaným Patrikem Ondrákem, svým tehdejším přítelem, domluvala na tom, kde se od něj převezme klíče. Je zcela evidentní, že toto jednání nebylo prokázáno. Co se týče skutečnosti, že měla objednávat předmětné samolepky, které byly uvedeny za zachyceny na tom záznamu o ohledání místa činu, k tomu uvádím, že obžalovaná se k tomu vyjádřila, ty samolepky, které ona objednávala, které byly zachyceny, tedy ty, jejichž objednávka byla zachycena na těch odposleších, byly zcela jiné samolepky se zcela jinou tematikou. Byly to fotbalové samolepky, jejichž část byla u ní nalezena při domovní prohlídce. Nejednalo se tedy o samolepky, které byly následně druhý den poté, co měly být vylepeny policií, zaznamenány na ten videozáznam. K tomu videozáznamu se tedy jenom připojuji ke svým kolegům, byl značně chaotický, byl sestříhaný, byl zjevně upravovaný, nebyl na něm zvuk, nevíme, jakým způsobem tedy to zajišťování těch samolepek probíhalo a jaká role policie při tom byla dána. K tomu, aby se prokázalo, jaké samolepky obžalovaná objednávala, jsme navrhovali výslech svědka, znamená firmu, která ty samolepky vyrobila. Tento její návrh však byl již v přípravném řízení a znovu opakovaně u soudu zamítnut. Když se podíváme obecně k charakteru těch samolepek, které byly zachyceny na tom záznamu policie, mám za to, že i kdyby zde bylo prokázáno, že kdokoliv tyto samolepky vylepoval, pak se nejedná o trestný čin. Zejména z toho důvodu, že samolepky samé o sobě byly tak malé a tak nevýrazné, jejich čitelnost byla značně snížena. Tyto samolepky tedy neměly objektivní schopnost sami na sebe v nějakém větším rozsahu upozorňovat. Co je ale důležitější, ty nápisy na těch samolepkách, jak jsme měli možnost je vidět, nebyly jednoznačné a neodkazovaly na hnutí, které by prokazatelně směřovalo potlačení práv a svobod, tedy na národní odpor. Je těžké si představit, že by běžnému kolegoucímu mohli evokovat jakékoliv spojení s jakýmkoliv hnutím, které by mělo cokoliv propagovat. Z nich vyplývá pouze určitá forma odporu. Rovněž tak nápis nacionalismus místo globalizace není závažný nápis, nic nepodporuje, neodkazuje na žádné hnutí. Z tohoto důvodu mám za to, že v tomto prvním bodě obžaloby se vůbec nejedná o trestný čin. Nebylo prokázáno, že by se jí dopustila obžalovaná. A rovněž ty okolnosti zajištění, zjištění tohoto trestného činu budou značné pochybnosti o roli policie v tomto případě. Co se týče znaleckého posudku, který byl k tomuto bodu podán panem Svobodou, je procesně zcela nepoužitelným důkazem. Byl vypracován osobou, která byla jako očitý svědek přítomná jednání popisovanému v bodě římská dvě obžaloby, to znamená jednání, které je zde projednáváno u soudu v rámci tohoto hlavního líčení. Tomu sám znalec ve svém výslechu uvádí doslova. Byl jsem na štábu, byl jsem na autobusovém nádraží, byl jsem na nádraží s panem tajemníkem. Už jsem to několikrát říkal, pak jsem šel na štát. Já tam toho 6.6.2009 byl. Vnímal tak svými smysly skutkový děj. Musel tady být ve smyslu trestního řádu, současné judikatury, komentářové a další odborné literatury ve věci vystupovat jako svědek. Znalec má naopak zkoumat skutečnosti, které mu byly předány až teprve v rámci trestního řízení v souvislosti s ním. Orgány činné v trestním řízení zcela jednoznačně pochybily, když jako znalce připravili osobu, která má k věci bezprostřední vztah, která ji vnímá svými smysly, dokonce se zkoumané hodiny účastnila a ovlivňovala jeho průběh. Taková osoba potom může v rámci trestního řízení vystupovat na základě této danosti pouze v postavení svědka, nikoli znalce. A pokud již došlo k jeho přibrání, musel být promožen bude jako vyloučený z podání znaleckého posudku v ostatním bude obžaloby.
Že se tak nestalo, není chyba obžalovaných, kteří toto opakovaně požadovali. Nelze to klást jim k tíži. Svým postupem orgány činné v trestním řízení navodili situaci, kdy osoba, jež je v faktickém postavení svědka, vystupuje v řízení v procesním postavení znalce. S ohledem na tuto skutečnost však výtvory pana Svobody nelze považovat za znalecké posudky, a to ani za situace, že procesně zřízení pro svoji podjatost poručen nebyl. Zde bych si jenom dovolil připomenout paragraf 11 zákona o znalcích a tlumočnících, který uvádí, že znalec nesmí podat posudek, jestliže lze mít projev poměr k věci, k orgánům či k účastníkům pochybnost o jeho nepodjatosti. Stačí tedy pochybnost. Mám za to, že znalec sám zamlčel tu skutečnost, že tedy k věci má vztah, že se jí bezprostředně účastnil, čímž porušil paragraf 11 odstavec 2 zákona o znalcích a tlumočnících. A měly by z toho být pro něj vyvozeny i závěry. Co se týká bodu 2 obžaloby, to je pochod v Jihlavě. Opět stěžení důkaz je zde znalecký posudek pana Svobody, tam platí, co jsem uvedl. A zde je těžko očekávat, že osoba, která sama jako odborník dávala informace o možnostech rozpuštění shromáždění, by byla následně na své závěry nějak změnit a vypracovat skutečně nezávislý odborný posudek. Skutečnost, že sám byl přítomen a radil panu tajemníkovi, vypověděl i znalec, cituji tajemníkovi, ten paragraf 12 a 10 a důvody toho rozpuštění jsem vypsal. Dále cituji, poradil jsem mu s procesníma věcma, prostě to bylo právní školení. Hovořil na to v plurálu a cituji, uvedl, my jsme rozhodovali o tom, jestli tu demonstraci zakážeme hned nebo potom. To je zcela evidentní vztah pana znalce k tomu zkoumanému skutku. Znalecký posudek je rovněž nepřezkoumatelný, neboť vychází z osobního vnímání znalce, získaného tedy během té účastné shromáždění. Ačkoliv uvádí rozsáhlou metodologii, pak následuje pouze závěr bez uvedení postupu, jak znalec s tím závěrem měl dojít. A je tedy zcela evidentní, že znalec měl osobní poměr k věci a to v této věci bylo učen. Co se týká samotného průběhu shromáždění, zde je důležité se zabývat tím, že to shromáždění bylo řádně oznámeno, svoláno, že nebylo zakázáno. Čili ti účastníci, kteří se zúčastnili, využívali své právo zaručené listinou základních práv a svobod, to znamená právo shromažďovací, jeli se zúčastnit řádně nahlášeného shromáždění a poté, co bylo dle mého názoru nezákonně rozpuštěno, jej opustili a nepokračovali v něm. Na tom místě samotném se tak nemohli z tohoto pohledu dopustit žádné trestné činnosti. Ten pochod jako takový ve svém programu neměl za cíl žádnou podporu, žádného hnutí. Pokud byla znalcem označena, že se jedná o nacistickou akci, potom toto je možné, ovšem nicméně nacistická akce jako taková není zákonem zakázána. Já si pod pojmem nacistická akce představuje akci, na které se účastní osoby, které, řekněme, nějakým způsobem inklinují k nacismu. Nicméně trestná je pouze provokace existujícího hnutí, které prokazatelně směřuje k porušení práv a svobod jiných. Ten pochod to nečinil, ani tak činit nechtěl. Co se týká konkrétního jednání obžalované Rodové k tomuto pochodu, pak nebylo před soudem provedenými důkazy nijak prokázáno, že by toto shromáždění organizovalo. Obvinění, že se měla dopustit trestného činu tím, že měla zajistit na tento pochod bubny, se mi jeví jako absurdní. Přestože žádné bubny nezajišťovala, pouze dle poslechu někomu sdělila, že ty bubny má někdo jiný. A i přesto, kdyby bubny nakrásně zajistila, to už je u nás trestné zajišťovat hudební nástroje, a týká se to jenom bubnů, nebo by se to týkalo případně i kytary. Pokud je o zveřejnění toho projevu přečítaného paní Rodové na internetu, nebylo nijak prokázáno, že se jedná o její projev. Nebylo prokázáno, že by jakýkoliv projev zveřejnil, či že by k jeho zveřejnění došlo s ním souhlasem. V hlavním mučení o tomto nebyl proveden žádný důkaz. Co se týká přípravy věnce paní Rodové, zde podotýkám jenom, že na tom věnci nebyl žádný nápis. Nemůže v naší demokratické společnosti paní Rodová připravit věnec a položit ho na jaký rok chce. Co je nám vůbec do toho, kam kdo kladne smuteční věnce? Budu ve své obaze pokračovat, pokud by čistě teoreticky chtěla věnec položit na hrob padlého německého vojáka, bylo by to trestné?
A není tím spíš trestné samotné udržování takového hrobu jako potenciálního místa pro kladení věnců? Pokud již máme hrob padlého vojáka, tento hrob na náklady města udržujeme na veřejně přístupném hřbitově, tam se smíme či nesmíme se na něj chodit dívat a klást k němu věnce? A smíme tam chodit sami nebo pouze ve skupince? Proč tedy ten hrob vůbec na hřbitově je? Můžeme beztrestně prokazovat úctu všem zemřelým nebo jen některým? I naše bolestná česká zkušenost nás poučila o tom, že v různých dobách se kladou věnce jen k některým hrobům. Já jsem doufal, že ta doba je již nenávratně pryč. Bohužel se zde přesvědčil o tom, že tomu tak není. Pokud ovšem nějaký hrob existuje na veřejně přístupném hřbitově, nemůžu nikoho vinit a trestat, který ho udržuje, či že na něj chce položit květinu. Co se týká bodu 3 obžaloby, tam je kladeno obžalované za vinu, že se měla podílet na vytvoření a zprovození stránek organizace RVU, že byla jejich administrátorkou a že zde umisťovala vlastní a cizí články. Tomu opět musím zcela jednoznačně uvést, že toto nebylo nijak prokázáno, důkazy provedeny, ale nikdy. Při domovní prohlídce, uskutečněné v bytě, kde obžalovaná Ruková bydlela, byly nalezeny přístupové údaje ke stránkám RVU. Pokud bychom připustili, že skutečně patřilo obžalované, zde připomínám, že obžalované rodovala a bydlela ten byt společně s dalšími asi třema osobami, pak ovšem neprokazují nic jiného, než že by měla, pokud by chtěla, možnost přístupu na stránky RVU. Ovšem z toho ona obviněna není. Ale obžaloba jí obviní z toho, že ty stránky vytvořila, že je administrovala, že na ně psala články a ty články zde uveřejňovala. Ovšem takový důkaz, aby prokázal toto dokonané jednání, zde u soudu proveden, nebyl. Naopak znaleckým posudkem souboru kybernetika bylo prokázáno, že z počítače obžalované typové na webové stránky RVU přístupy nebyly a nebyly z tohoto počítače administrovány. Pokud obžaloba tvrdí, že je zde souvislost mezi začiněním obžalované rodové a ustáním aktivity na webu RVU, pak jednak tato skutečnost nebyla u hlavního líčení jak prokazována, zůstala tedy pouze v rovině tvrzení. A jednak, pokud si pamatujeme, orgány činné v trestním řízení věnovaly značnou publicitu svému zásahu proti pravicovým extremistům a zejména aktivitě RVU, pak by skutečně jen opravdový hlupák i nadále pokračoval v administraci těchto stránek policií sledovaných. Protože však s informací, které policie poskytuje médiím, je zřejmé, že pravicové extremisty za hlupáky nepovažuje, pak tuto skutečnost můžeme vyložit logicky jedině tím, že skutečný administrátor těch stránek se bál vlastního trestního stíhání a své aktivity zanechal. Nicméně ani tato skutečnost neprokazuje jednání, které je obžalované kladeno za vinu. Co se týče znaleckého posudku, platí opět to, co bylo uvedeno výše. Jen zde ještě musím zdůraznit, že v tomto znaleckém posudku 25 ZP 2010 byly znalci opakovaně pokládány právní otázky. Je to třeba otázka číslo 5 a její odpověď na ní, zda jde o podporu a propagaci hnutí paragrafu 260 trestního zákona, tedy otázku, zda byla naplněna skutková podstata trestného činu. Znalec navíc ve svém znaleckém posudku opakovaně používá vlastní zdroje, které nejsou nikterak součástí trestního spisu. Například na straně 13 posudku znalec uvádí, že pro příklad předestírá ze svých vědeckých zdrojů fototypických příkladů prodávaných oddělních složků. Nicméně jako zásadní hodnotím to, že znalec sám uvádí, že z původních materiálů byla odstraněna symbolika a originální německé nápisy byly nahrazeny jinými. Nelze proto v žádném případě souhlasit s jeho závěrem, že použití uvedených motivů bylo na propagačních materiálech RVU je záměrné a odkazuje myšlenkám nacismu. Neodkazuje, tyto materiály se liší zásadním způsobem, kdy byla změněna symbolika a nápisy. Nicméně, pokud by tomu tak bylo, nacismus není hnutím ve smyslu paragrafu 260 trestního zákona. Pokud proto stránky RVU, jak uvádí znalec, odkazují na nacismus, nejde a nemůže jít o podporu a propagaci hnutí podle paragrafu 260 trestního zákona. Co se týká bodu 4 obžaloby, to je ten koncept sebe. K tomuto bodu opět nebyl při hlavním líčení proveden jediný důkaz, který by prokazoval, že Michaela Rodová organizovala nejen tento, ale dokonce jakýkoliv projekt. Dokonce nebyl proveden ani jediný přímý důkaz o tom, co přesně mělo být na
tomu koncert je produkován. Podle výpovědí svědků, kteří zde k tomuto byli slyšeni, šlo o oslavu narozenin, byla pořádána pro uzavřenou skupinu osob, pouze prozvané, akce nebyla veřejná, restaurace byla zavřená. Pokud paní státní zástupkyně ve své závěrečné řeči hovořila o tom, že produkce byla slyšet i venku, pak já bohužel nevím, jak k tomuto závěru dospěla, protože k tomuto žádný důkaz hlavním ničením provedený nebyl. Z provedených svědeckých výpovědí je zřejmé, že se jednalo o běžnou akci, na které nedošlo žádné propagaci či podpoře hnutí v smyslu paragrafu 260 trestního zákona. Svědci sami uvedli, že hudbu neslyšeli, přestože státní zástupkyně měli jiného názoru. Jednalo se tedy o uzavřený okruh lidí, veřejnost neměla na místo přístup, nemohlo dojít naplnění skutkové podstaty trestného činu podpory ani propagace hnutí. Chybí zde jakákoliv společenská nebezpečnost takového jednání. Co se týče obecného konstatování k tomuto trestnímu stíhání kontrolovaný, musím zde obecně podotknout, že do mého názoru se jedná o politický proces, proto bych očekával, že s ohledem na citlivost tohoto tématu a vratkovou hranici omezující svobodu slova budou orgány činné v trestním řízení postupovat se zvýšenou opatrností a budou a pečlivostí a budou dbát zachování práv obžalovaných. Bohužel opak byl pravdou a řízení provádí časté a flagrantní porušení práv stíhaných. Zde bych chtěl uvést, že například původní zahájení úkonu trestního řízení bylo pro zcela jiný skutek, než který je zde projednáván v rámci obžaloby. V rámci tohoto zahájení nebo těch úkonů trestního řízení, které bylo zahájeno pro jiný skutek, potom byly následně v odposlechy a domovními prohlídky získávaly až ex post materiály k tomu, aby obžalovaní mohli být obžalováni z těch trestných činů, pro které dnes stojí. Už to samotné zahájení toho trestního řízení tak v podstatě dle mého názoru postrádá prvky fair procesu. Dále bych zde chtěl uvést, že obžalovaná Rodová, v té době, kdy zabylo zahájeno trestní stíhání, 19-letá dívka byla 14 měsíců držena ve vazbě. Z toho dnes již 6 měsíců nezákonně. To víme, rozhodl o tom ústavní soud. O dalších měsících se rozhodne v této chvíli před Evropským soudem pro lidská práva. V souvislosti s tím byla více než rok protiprávně zadržována na kauce 400 tisíc korun. Dle mého názoru zde nebyly splněny podmínky pro její vazební stíhání, nicméně přesto, že tedy byla v té vazbě držena, už v této chvíli víme, že půl roku v ní byla držena nezákonně. Rovněž tak bych chtěl zmínit nestandardní postup policie České republiky, a to zejména při seznámení se spisem, kdy vazebně stíhané obžalované byly seznámeny s téměř 2500 stránkami a DVD a CDčky obsaženými ve spise stanoveno pouhý 2,5 dne. Jen DVDčka mají zhruba 6 hodin délky, seznámení probíhalo navíc pro více obžalovaných najednou v jedné místnosti, to znamená, nebyly kdykoliv k dispozici všechny vyšetřovací spisy. Paní Pálfiová, která plánovala to seznámení se spisem, odmítla jakékoliv prodloužení této lhůty s tím, že doba je dostatečná a že ona si kvůli tomu nebude rušit svou dovolenou. Zde jenom připomínám, že obžalovaná se nestihla seznámit s obsahy DVD a CD, měla co dělat, aby si vůbec stihla zevrubně projít všechny spisové materiály o rozsahu 2500 stránek. A jako vazebně stíhaná neměla možnost je prohlédnout sama ani za pomoci svého obhájce. Tuto skutečnost jsme opakovaně namítali jednak protokolu o seznámení se spisem, jednak v našem návrhu na předběžné projednání obžaloby ze strany soudu ani policejního orgánu, ani státního zástupce však nebylo reflektováno, odezva nebyla naprosto žádná. Další pochybení já spatřuji v tom, že očitý svědek událostí, které jsou předmětem této obžaloby, je zde postavení svědka slyšen jako přibraný znalec a orgány činné v trestním řízení nemají vůli jakkoliv toto napravit. Rovněž tak jako porušení procesně právních předpisů považuji to, že když byla vznesena námitka podjatosti, tak se soud postupem, který ovšem trestní řád nepředpokládá, konzultoval věc nad řízenými soudy a shodou okolností se soudem odvolacím a s případným soudem dovolacím. V rámci té konzultace pak nad řízeným soudem naznačil svůj názor na věc, aby ovšem zápětí neznámých důvodů rozhodl zcela opačně. Toto já rovněž považuji za nepřípustné,
takové konzultace trestní řád nepředpokládá. Trestní řád pracuje se zásadou, že soud zná zákon. Chtěl bych se zde ještě vyjádřit k tomu, co činí podstatnou část obžaloby, a to i v závěrečné řeči zaznělo. A to jsou věci, které byly nalezeny v domovních prohlídkách. Dle znalce měly být určeny k propagaci nějakých hnutí, to rozhoduje ze samotné povahy těchto věcí, bez ohledu na jejich konkrétní reálné použití. Nicméně, dle mého názoru, ve vztahu k obžalované Radové jednak nebylo prokázáno, že by všechny ty věci byly jiný, z toho ohledu, že v tom bytě nebydlela sama. A jednak i kdyby tomu tak bylo, věci nalezené při domovních prohlídkách jsou čistě záležitostí obžalované, nám do nich není vůbec nic. Ty věci nebyly nikde veřejně publikovány, měla je u sebe, doma, prostoru, kam veřejnost nemá přístup a může nám tak být zcela jedno, co na nich bylo. Tyto věci jsou zcela irrelevantní, nemají jakékoliv trestně právní dopady na obžalovanou. Co se týče kvalifikace jednání, to bych jenom uvést, že obžaloba zde nijak neprokázala, jakým způsobem se měli obžalovaní organizovat a jakým způsobem tedy měli tvořit organizovanou skupinu. Jednání uvedená pod všemi body, které mají naplňovat skutkovou podstatu paragrafu 260 odstavec 1 2 a d trestního zákona, tedy jak organizovanou skupinu, tak spáchání věcí rozhlasu, televize, tisku či jiným podobným účinným způsobem. Já se tedy ptám, kdo je v organizované skupině v jednání pod bodem 3 a 4 obžaloby? Jakým způsobem je naplněno písmeno A druhého odstavce, zejména u bodu římská 2 a římská 4 obžaloby? Obecně k naplnění skutkové podstaty trestného činu podle paragrafu 260 trestního zákona by musela obžalovaná úmyslně podporovat nebo propagovat hnutí, které prokazatelně směřuje potlačení práv a svobod člověka. To znamená, že by s tím jednáním zcela zřetelně, jasně a nespochybnitelně podporovala nebo propagovala konkrétní, existující a jasně vymezené hnutí. A u takto vymezeného hnutí by muselo být prokázáno, že je hnutím uvedeným v paragrafu 260 trestního zákona. Dokonce ani znalec toto nečinil, on ve svých závěrech a znaleckých posudcích užíval těch hnutí několik, bylo to odpor, odporu, svobodná vláda, další si už nepamatuji. Používal rovněž odkazy na nacismus, sociální darwinismus, nadřazenost bílé rasy. Znalec tedy opakovaně zaměnil význam slov hnutí a ideologie, přičemž je zcela zřejmé, že podporu či propagaci ideologie, byť hlásající potlačení práv a svobod nebo národnostní, rasové, náboženské či třídní zášti, vůči jiné skupině osob ustanovení paragrafu 260 trestního zákona nepostihuje. I když konkrétní hnutí bude nejspíše spojováno s určitou ideologií, je třeba zdůraznit, že při výkladu skutkové podstaty paragrafu 260 odstavec 1 nesmí být tyto pojmy, to znamená pojmy hnutí a ideologie, zaměňovány. Nejvyšší soud ve svém rozhodnutí TPR 302 z roku 2005 uvádí, že skutková podstata trestného činu podle paragrafu 260 trestního zákona postihuje jen toho, kdo podporuje nebo propaguje hnutí, které prokazatelně směřuje k potlačení práv svoboda nebo hlásá národnostní na svou třídní zášť. Zákon zde ve vztahu ke konkrétnímu hnutí vyžaduje nejen vlastní směřování nebo hlásání, ale prokazatelné směřování nebo hlásání, čímž vyjadřuje i nezbytnou míru konkretizace takového hnutí. Existenci takového konkrétního hnutí identifikovatelného alespoň v hrubých rysech v době, kdy je pachatel podporoval či propagoval, je nutno v trestním řízení prokazovat prostřednictvím důkazů dokumentujících existenci nebo konkrétní hnutí. Tak se tomu v tomto řízení nestalo. Naopak znalci se shodli na tom, že hnutí označované národní odpor již v inkriminované době v podstatě neexistovalo, bylo mrtvé, že se k němu již nikdo nehlásil a nemělo žádné členy. Formálně tedy nemohla být naplněna skutková podstata trestného činu paragrafu 260 trestního zákona, rovněž tak absentuje společenská nebezpečnost tohoto případného jednání. Navíc k tomu, aby nějakým způsobem bylo podporováno hnutí vymezené v paragrafu 260 trestního zákona, je nezbytně nutné, aby úmysl propagovat nebo podporovat toto hnutí byl objektivně zjevný ze samotného posuzovaného výroku nebo textu, tedy aby bylo širší veřejnosti i bez odborných znalostí zřejmé, že konkrétní výrok nebo text podporuje hnutí vymezené v paragrafu 260 trestního zákona i jaké konkrétní hnutí podporuje. Pokud tomu tak není, není dána společenská nebezpečnost jednání, nebo jeho jednání není způsobilé takovou třeba i zamýšlenou podporu konkrétního hnutí vyvolat.
S ohledem na to, že zde byl ustanoven znalec, je tedy zřejmé, že ani samotné orgány činné v trestním řízení si nebyly jisté, zda předmětný výrok nějaké hnutí propaguje a jaké hnutí by to mělo být. A to jsou orgány činné v trestním řízení nadány určitou kvalifikací v tomto směru na rozdíl od běžného občana. Paní státní zástupkyně závěrečné řeči, se kterou jsem se seznámil, pro podporu své obžaloby zmiňovala rovněž věci, které byly nalezeny při domovních prohlídkách. Nám zde vyjevily smýšlení obžalovaných, rovněž to, že se účastní nějakých akcí. A uzavřela by tedy o jejich smýšlení není pochyb. A z toho hodně vyplývá, že je to právě smýšlení obžalovaných, které zde má být trestáno. To je ovšem ta zásadní chyba, kterou se domnívám, že toto řízení trpí. O jejich smýšlení my se nemáme vůbec starat. To jejich smýšlení je kryto nedotknutelností ústavou naší republiky a listinou základních práv a svobod. Je zaručena jeho nedotknutelnost. My zde máme soudit trestný čin propagaci konkrétního hnutí, a to na základě provedení důkazů. Já apeluji na soud, aby při rozhodování o vině obžalovaných vycházel skutečně jen a pouze z důkazů, které byly provedeny u hlavního líčení a ze základní zásady trestního práva, že vinu je třeba prokázat. Apeluji na soud, aby se oprostil od tvrzení uváděných v obžalobě, které zde nebyly nějak prokázány, aby měl na zřeteli ústavu naší republiky, listinu základních práv a svobod, která každému z nás, bez ohledu na to, co si myslíme, zajišťuje právo svobodně vyjadřovat své názory a která toto právo omezuje pouze ve skutečně závažných případech. Ze všech těch důvodů, které jsem zde uvedl, jenom znovu opakuji, že navrhuji, aby obžalovaná byla obžaloby zproštěna ve všech bodech obžaloby. Děkuji. Bude dán prostor obžalovaným. Paní obžalovaná Michaela Rodová, prosím, povstaňte. Máte právo závěrečné řeči, chcete říct něco závěrem, tak prosím, postavte se za tu ohrátou. Vážená paní předsedkyně, členové senátu, není lehké pronést závěrečnou řeč, tak aby popsala pocity, které mě za dobu vedení soudu provázejí. Od počátku jsou v tomto soudním procese i přípravné řízení používány nestandardní postupy. Jako jednu z věcí bych ráda zmínila především to, že jsem strávila 14 měsíců ve vyšetřovací následky soudním vazbě. Posléze soud vyšší instance rozhodl o tom, že 6 měsíců jsem tam strávila neoprávněně. Finanční odškodnění stát nebyl ještě do posud schopen ani vyměřit. Když člověk pomine dynamické podmínky a psychický teror, který u normálních lidí tato zkušenost musí vyvolat, nelze nezmínit ani to, že se řešilo vždycky to, co jsme spáchat teprve mohli, než to, co jsme spáchali, tedy spíše nespáchali. Namísto, aby policie vedla vyšetřování tak, jak jim ukládá zákon a shromažďovala důkazy bez ohledu na to, v čí prospěch následně budou vést, cíleně shromažďovala, vybírala a následně pomáhala opravit důkazy pouze ve prospěch obžaloby. Všichni svědci nám byli od počátku zamítáni, ač to vždy byli svědci klíčoví dokázání naší viny. Jako druhou věc musím zmínit to, že předchozí soudkyně doktorka Bártová raději sama odstoupila od soudění našeho případu. Smutné na tom je především to, že to bylo až po 14 měsících strávených celá na pankráci a ruzení. Co se týče osoby pana znalce Svobody, nelze nezmínit ani to, že pan Svoboda zná podle sebe a domnělých informací od policie naše životy a smýšlení velice dobře, možná i lépe než mě sami. Takže se nepochybuji o jeho objektivnosti v posuzování sporných a většině případů nezávadných symbolů. Sám tady pronesl, že většině z něj předložené materie nemůže být veřejnosti, že většina z jemu předložené materie nemůže být veřejnosti jasná. Možná by stálo za myšlení, proč byly nalezeny předměty, kde je tzv. Symbolika skrytá. Moje laická domněnka je taková, že její vlastní díl snahu neporušoval žádný zákon. Ale kdo chce psa být, půl si vždycky najde. A proto i věc, prostor být nezávadná, se na bedrech někoho ze zneobžalovaných stává věcí, znalci jasně propagující, hnutí, směřující potlačení práv a svobod člověka. Když se naposledy vyjádřím, budu obžalovat, budu se pouze opakovat a proto raději přenechám slovo někomu dalšímu. S
obžalobou v celém jejím znění nemohu souhlasit a jsem přesvědčená, že svým jednáním jsem neporušila vědomí žádný zákon. Slova na závěr nevolím vlastní, ale slova, která již před soudem jednou zazněla. A to věřím ve spravedlnost vašeho uvážení. Děkuji vám, pozvěte se prosím. Tak obžalovaný Fabriku Morgáku, prosím, postaňte. Právo závěrečné řeči. Chcete říct si něco závěrem? Prosím, můžete se za otázku. Vážená paní předsedkyně, vážení přísedící, předtím, než jsem byl před 3 lety zadr do vazby, nevěděl jsem toho mnoho o systému české justice. Ve vězení jsem měl spoustu času přemýšlet. Dnes už toho vím mnohem víc, než jsem toho věděl. Nerozuměl jsem tomu, proč, aniž bych porušil nějaký zákon, aniž bych něco spáchal, jsem se ocitl ve vězení. Proč mám svůj čas strávit s lidmi, kteří spáchali závažné zločiny? Dnes už to vidím. Dozvěděl jsem se také daleko víc o fungování této justice. To, co jsem se o státu a o jeho justici dozvěděl, to jsem byl popravdě otřesen. Před 3 lety jsem byl do vazby za to, že jsem měl nalepovat nějaké nálepky. Soudkyně Bedřichová, která mě dávala do vazby, a tuto vazbu odůvodňovala tím, že lepení samolepek jako takové není zase tak závažný zločin na to, aby byl člověk za dovazby. Ale vzhledem k tomu, že se jedná pouze o zlomek mojí trestné činnosti, která má být v nejbližší době prokázána a z které mám být obžalován, vzhledem k tomu, že to je pouze zlomek mojí trestné činnosti, tak na mě uvaluje vazbu. To odpovídá i průkazům, i příkazům telefonním odposledkům, který již tady zmiňoval pan magister Trčka. Soud tyto odposlechy povolil. A byl to tento soud, a jak je patrné ze spisu, odposlechy byly povoleny u několika desítek osob. A to pro zcela jiný skutek, než ze kterého jsme dnes obviněni a kvůli kterému zde dnes stojíme před soudem. Šlo zde o administraci webových stránek. Soud všechny tyto odposlechy automaticky povoloval. A to aniž by se zamyslel nad tím, jak je možné, že jedna webová stránka měla mít cca 60 administrátorů. Naskýtá se zde otázka, jestli státní zástupkyně pouze nezneužívá odposlouchávání k tomu, že odposlouchávání se nemají proti těmto odposlechům možnost nějak bránit. Já se vnímám, že se jedná o metodu. Povolte odposlech a to by bylo, aby se za několik měsíců, případně za několik let na odposlouchávané něco nenašlo. Jak už jsem říkal, za dovolte jsem měl tedy de facto za něco, co se mělo teprve zjistit a z čeho jsem měl být v budoucnu obviněn. Paradoxně ještě přijde, že hlavní vazební důvod byl ten, že jsem svou trestnou činností mohl získávat finanční prostředky. Já bych si dovolil jednu řečnickou otázku. Dovedete si někdo představit, jak se dají lepením samolepek získávat finanční prostředky? Já se domnívám, že si to dovede představit pouze tento soud. Poté, co městský soud zrušil důvod útěkové vazby, musel jsem být do 3 měsíců od zadržení propuštěn. Týden před uplynutím této lhůty jsem byl proto znovu obviněn, tentokrát z toho, že jsem měl organizovat pochod v Jihlavě. Ačkoliv jsem se na ní neúčastnil, postačilo to soudkyni Bedřichové k tomu, aby mohla vazbu prodloužit na neurčito. Dovolil bych si zde citovat 2 pasáže, kterými byla moje vazba prodlužována. Z postojů obžalovaného v minulosti lze dovodit, že by se stejným způsobem choval i do budoucna. Neboť platí, že účelem jednání, pro které je obžalovaný stíhán, je účinně destabilizovat stávající institucionální a právní systém. Tolik Bartova.
Domnívám se, že ani komunisté si nemysleli, že samolepka může být tak nebezpečná. A to jsou ty komunisté, které dnes pranířujeme tak rádi a tak často za jejich politické procesy. Mám tady ještě jednu citaci. Svoboda myšlení a svoboda projevu, zaručená základní listinou základních práv a svoboda a právo na osobní náhled na historické události, nejsou bezbřehé. Toto napsala do svého usnesení, které je rovněž součástí spisu, státní zástupkyně Jutr Kalková. Já bych chtěl říct, že omezování svobody slova je znakem totalitních diktatur. Ale dovolil bych si podotknout, že ani totalitní diktatury nechtěli nikdy, nebo nesnažili se nikdy potlačovat svobodu myšlení. Takže paní státní zástupkyně v této své úvaze zašla ještě o krok dál, než zachází totalitní diktatury. Mé spoluobviněné byla vazba pro změnu prodlužována kvůli jejich vetování a kvůli tomu, že si měla údajně dopisovat s osobami, které se exponují na pravicové extremistické scéně. Jak dnes již víme, tyto důvody neuznal za oprávněné ani ústavní soud. Francouzský spisovatel Marcel Pagnolo kdysi řekl, k čemu se namáhat pátrání po vinících, když si je můžeme sami vybrat. Domnívám se, že v tomto duchu spočívalo celé přípravné řízení a na stejném principu pokračuje i toto hlavní činu. Jeden z obhájců, doktor Rybář, zde v pondělí hovořil o tom, že probíhaly nestandardní praktiky vyšetřovatelky Zlaty Pálfilové z UOOZ. I my jsme o tom byli podobně. I když je fakt, že mě paní Pálfilová nehrozila, že bude kontaktovat mého zaměstnavatele, byl by to ve vazbě, tento druh nátlaku by při vazební stíhání nedával celé jistě smysl. Jak se ale zmínil dnes pan magister Trčka, na prostudování spisového materiálu, který měl v té době kolem 2500 stran, jsme dostali 17 hodin. Když si to propočítáte, tak to znamená přečíst a prostudovat si 100 stran během 40 minut. A to nepočítám ty odposlechy, jak dneska říkal pan magister Trčka, které měly odposlechy pan Dombidea, které měly okolo 6 hodin. O spravedlivém procesu se v našem případě nedalo vůbec hovořit a nedá se o něm hovořit ani během tohoto hlavního líčení. Jak víme, byly zamítnuty všechny naše důkazní návrhy, čím se stala naše obhajba de facto zbytečná, bezpředmětná. Jak se chcete obhajovat, když jsou stejně žádný s vámi předložených návrhů neprovede. Je zde zcela zjevná paralela s procesem s kapelou Pussy Riot, kde byly provedeny všechny důkazní návrhy žalobce a ty, které navrhla obhajoba, stejně jako v našem případě, byly plošně zamítnuty. Podobnou příležitost, jak se obhájit, dostala kdysi i doktorka Milada Horáková. Jenže je pravda, že v porovnání s námi měla přece jenom určitá procesní práva. Věřím, že když už ne paní státní zástupkyně, tak minimálně tento soud slyšel o existenci dokumentu nazvaného Úmluva o ochraně lidských práv a základních svobod, což je mezinárodní úmluva, kterou je Česká republika vázána a která v článku 6, odstavec 3, písmena C říká, že každý, kdo je obviněn z trestného činu, má právo vyslýchat nebo dát vyslýchat svědky proti sobě a dosáhnout předvolání a výslechu svědků ve svůj prospěch za stejných podmínek jako svědků proti sobě. V tomto hlavním líčení byly lišeni pouze svědkové navržení veřejnou obžalobou. Všechny naše důkazní návrhy byly jako údajně nadbytečné zamítnuty. Myslím si, že zhruba stejně spravedlivé byl kdysi v kostnici souzen Mr. Jan Hus. Upřímně rád bych věřil tomu, že náš proces není politický.
nacházím ale četné paralely s procesem s členkami hudební skupiny Pussy Riot, který jsem pozorně sledoval a mnohokrát si říkal, jak je možné, že česká média vidí, jestliže užijeme biblického příměru, smítko v oku bližního a břevno v oku vlastním nevidí. Faktem je, že nejsme během tohoto procesu spoutáni na rukou a na nohou a zavřeni v pleci, jako ty tři mladé ženy v Moskvě. Ale jinak jsou naše procesy podobné, jako vejce vejci. Nespravedlivé bylo nejen přípravné řízení, ale i hlavní líčení. Stačí se podívat, jak zde vystupoval znalec Ivo Svoboda, který ačkoliv se sám podílel na policejní akci v Jihlavě, nebyl soudem vyloučen pro podjatost. Stačí se podívat, jak tento znalec v médiích vulgárně nadával jak nám, tak našim obhájcům, a ani to nebylo pro tento soud důvodem jeho vyloučení. Stačí se podívat, jak se soud první instance ptal na řízení soudu, jak má rozhodnout o jeho všem zcela zřejmé podjatosti. A nepochybuju o tom, že stejně tak, jak si paní předsedkyně zjišťovala tuto podjatost, tak se mohla dotazovat i na rozhodnutí o vině a trestu. Obhájci zde ve svých závěrečných řečích hovořili o paralelách s procesy do komunistického režimu. Takové přirovnání je bohužel zcela na místě. Všichni víme, že v 50. letech se soudci obraceli o radu na vyšší místa. Ptali se státní bezpečnosti nebo v některých důležitých kauzách, jako byly například kauzy s Rudolfem Slánským nebo doktorku Mladou Horákovou, se dotazovali přímo ústředního vedení KSČ. Tyto orgány jim ochotně pomáhaly, tak jako pomohlo soudu zdejšímu místopředseda městského soudu Judr Horký. A věřím, že i v případě soudu s kapelou Pussy Riot konzultovali soudy dopředu svá rozhodnutí s vyššími místy. Že by se taková svévola mohla odehrát i zde u tohoto soudu, jsem ve své naivitě nečekal. Vážená paní předsedkyně, vážení přísedící, důvodem našeho trestního stíhání není žádná lepení samolepé, ani organizace žádného koncertu, dělání nějakých webových stránek, ani pochod v hlavě. Skutečným důvodem je naše politická činnost v opozici. To je jediný důvod, proč jsme byli před rokem v hlavě a proč tu dnes stojíme. Víme to my, ví to naši obhájci, ví to státní zástupkyně a ví to i tento soud, ví to i zde přítomná veřejnost. A já doufám, že zástupci médií, kteří tuto kauzu sledují, o tom budou pravdivě informovat. Možná by bylo na závěr vhodné krátké srovnání. Chtěl bych zde připomenout osud protistátní záškodnické skupiny pana Miroslava Jiníka ze severovýchodních Čech, kterou ve své studii popsal Ústav pro studium totalitních režimů. Pan Jiník se svými spolupachateli vylepovali v roce 1969 plakáty, protirežimní plakáty, za což byly později rok na to odsouzení pro trestné činy, pobuřování, hanobení republiky a jejího představitele. Hanobení státu světové socialistické soustavy a jejího představitele. Podněcování těmto trestným činům a poškozování zájmu republiky v zahraničí. Za to jim byl uložen trest v rozmezí od 8 do 10 měsíců nepodmíněné. Pokud si to srovnáme s naším procesem, kdy jsme strávili 14 měsíců ve vazbě, tak se dá s prvním svědomím říct, že v roce 1970 byl Husákův režim humánnější a vůči politické opozici benevolentnější než tento, který se tak rád zaštiťuje demokracií a svobodou. Mám-li se vyjádřit v obžalobě, nemohu uvést než, že jsem hluboce a nezvratně přesvědčen o své nevině.
Děkuji vám. Pane obžalovaný Richard Lambu, prosím, počkejte, máte právo závěrečné řeči, chcete uvést něco závěrem, prosím. Vážená paní předsedkyně, vážení přísedící, obžalovaní. Stotožňuji se se slovy Vladimíra Iljiče Lenina, který by si napsal, že je-li proslov delší než 3 minuty, ztrácí lidé pozornost. Proto budu velice stručný, abych neplýtoval jak vaším drahocenným časem, tak i mým. Rozhodně nemám v úmyslu a nechci bagatelizovat trestnou činnost, pro kterou jsme obžalováni. Podpora propagace hnutí směřující k potlačení práv a svobod. To bych se spíše s vámi společně zamyslel. Jsem si velice dobře vědom, že se mé názory některým lidem můžou zdát až extrémním či zavrženíhodné. Je to ale věc nedávné doby, kdy byly rozháněné demonstrace pomocí výbušků, lidé byly mácení hlava nehlava příslušníky STB na koncertech plastiků a zavítání postupkách do kriminálů za své nepohodlné názory. Tak jako v minulosti, i mé jméno si bohužel řízení usudu zařadil do velké plejády jmén lidí, jež obývali zdi nebo ze proslulé pankrátské věznice. Zařadil se za jména jako Milada Horáková, Václav Havel či Radola Gajda. Vážení členové Senátu, vážená předsedkyně, dnes vám vaše postavení nezávidím. Už při vaší tak náročné práci máte za úkol posoudit velmi ohebný zákon, který může každý proti každému zneužít. Apeluji na vás. Nebo jste to právě vy, kteří nyní budete přepisovat dějiny této země. Rozhodujete o osudech mladých lidí, kteří se měli údajně provinit tím, že někde na nějakou popelnici vylepili samolepku, nebo že se účastnili legálně nahlášeného pochodu. Když vám řeknu, že roky předtím probíhala stejná akce obdobného charakteru ve zákonných norem, změní to váš názor. V mých očích jde o nebezpečný precedent. Myslím to, že máte potrestat pár pravicových extrémistů, ale z pohledu budoucnosti, která může být předzvěstí něčeho většího a mnohem nebezpečnějšího. Něčeho, co může posunout naši zemi na úroveň banánových republik někde v Africe. Dnes na lavici obžalovaných sedíme my, domnění náckové, hákoši a fašouni. Zítra však můžou být anarchisté, antifašisté, pozítří kdokoliv, kdo se být jakýmkoliv způsobem znelíbí nebo nebezpečně vykročit z kolejí nalajmovaných demokratických zákonů. Nevím to politicky, ale lidsky. Vím, říkáte si, co vám má co přednášet nácek o svobodě a toleranci. Já osobně jsem vždy však respektoval právo každého mít svůj názor a na toho svobodně bez jakýkoliv rozpaků vyjádřit. Byť mohlo být v mých očích sebe víc zlobný a nesmyslný. Pokud jsem se snad někdy v minulosti dostal do křížku k mnohými názorů, bylo to z toho důvodu, že mě právo na vyjádření někdo utřel a omezoval mě v mé svobodě. Ano, demokracie má svoje zákony na mantinely. Tam, kde začíná svoboda jednoho, končí svoboda druhého. My jsme však neměli v úmyslu nikdy překročit zákonné hranice. Děkuji vám. Pane obžalovaný Milane Hrobu, prosím, postavte. Máte právo závěrečné řeči. Chcete říct si něco závěrem? Prosím. Takže vážená paní předsedkyně, vážení přísedící, nebudu se dlouze opakovat neboť o absurdnosti tohoto procesu, když tady mluvili naši obhájci i spoluobvinění. Chci jen dodat, že jsem bezúhonný občan, který vždy dbal na dodržování stávajících zákonů České republiky, žiju s pořádaným životem, starám se o svou rodinu, o svou malou dceru a celý tento proces mi přijde jako velice absurdní a věřím, že dnes je ten důkazů, které tady naše obhajoba předložila, rozhodne jsou jenom s tím dobrým vědomím a svědomím. Děkuji. Děkuji vám. Pane obžalovaný Petře Friče, chcete říct něco závěrem na to právo závěrečné řeči?
Vážený soudě, většina argumentů již zazněla při závěrečném řeči obhajoby, takže je krátce. Chtěl bych doplnit, že záznam sledování osob jenže začíná až záznamem číslo 9, ale také v záznamech nebyly při pořizování zhrnuté funkce času a datumu. Záznamy ukazují po většinou osoby povídajících si na ulici, není vůbec zřejmé, že byly tyto záběry pořízeny a v protokolu o sledování osob není ani uvedeno, na jaké záznamové médium byl záznam pořizován. Kdo sledování osobně prováděl a kdo co konkrétně viděl. V záznamu jsou osoby označované neznámá osoba číslo 1, 2 a tak dále. Předpokládal bych, že by policie měla vědět, koho sleduje. Žádná republice následně pak nechodila. Z protokolu o sledování také vyplývá, že byla policie při sledování odhalena. Není mi jasné, proč policie po tomto zjištění i hned nezasáhla a nezajistila tak důkazy na místě u konkrétních osob. Ve spisu dále vyplývá, že vyplepení mělo probíhat i v dalších dnech, ale ani tam policie nezasáhla a ani již neprováděla sledování. Možná je to tím, že by policie našla u lepičů jiné samolepky, než nám jí klade za vinu. Osobně si myslím, že celá kouze je jen policejní šikanou, kdy se zpětně zjišťovalo, na koho co může uhodit, a díky způsobeným existenčním problémům tyto lidi zastrašovat. Jinak si nedovedu vysvětlit, proč jsem byl u tohoto zločinu obviněn po více jak roce od oné události a jen pár týdnů před uzavřením spisu. Během soudního předlíčení nebylo prokázáno, že bych tyto konkrétní samotky vylepoval, proto žádám zproštění. Děkuji vám. Žalovaní mají následně právo posledního slova. Žalovaná Michaela Rodová, právo posledního slova. Víte, že chodí závěrem? Mám pocit, že už tady všechno bylo řečeno. Nevyužíváte. Pan obžalovaný Patrik Vondrák, máte právo posledního slova. Chcete využít tohoto práva? Děkuji. Pan obžalovaný Richard Lang, máte právo posledního slova. Chcete využít tohoto práva? Pan obžalovaný Milan Hrok, máte právo posledního slova. Chcete tohoto práva využít? Děkuji. Pan obžalovaný Petr Frič, nevyužíváte práva posledního slova. Děkuji. Prosím, paní státní zástupkyně. Státní zástupkyně žádá o repliku ve smyslu paragrafu 216 odstavec 3 trestního řádu. Prosím, paní státní zástupkyně. Mohu poprosit hlasitě, byla slyšena na záznam. Bylo řečeno několik nepřesností, zavádějících informací, případně i překroucených výroků, takže proto považuji za nutné uvést ve svojí pozice věc na pravou míru, tak jak to vidí strana obžaloby. Pokud bylo namítáno, že nebyly přijaty provedení všichni důkazy, mám za to, že obhajoba přehlédla, že vesměstní důkazy jsou v podobě listinné a že podle paragrafu 213 odstavec 1 trestního řádu, kde tento listinný materiál soudem, myslím, že je potřeba prvé hlavní většiny předestřen a nikdo nepožadoval, aby byly tyto důkazy přímo provedeny. Takže tím lze konstatovat, že důkazy při hlavním určení provedené byly nebo trestní řád, tak to umožňuje trestní řízení, případně urychlit samozřejmě se souhlasem obou stran. A k tomu, že nebudou tyto listiny čteny, souhlasili všichni obžalovaní, všichni obhájci. Takže si dovolím citovat ty důkazy, o kterých byly obhajoba, že vlastně provedeny nebyly, protože provedeny byly. Pokud jde o námitky ohledně samolepek a konkrétně toho protokolu nebo videozáznamu druhého dne o ohledání, je namítán rozporuplný čas, že ohledání trvalo podle protokolu delší dobu než podle videozáznamu. Mám za to, že proto existuje zcela normální a logické vysvětlení, že v těch úsecích, v těch lokalitách, kde žádná samolepka nalezena nebyla, tak prostě tam videokamera zapnuta nebyla a tudíž délka videozáznamu je samozřejmě kratší než časový údaj v protokole o ohledání. Podstatné je, že ten videozáznam o ohledání i protokol o ohledání jsou
prováděno z protokolu o sledování konkrétně akce samoletek vyplývá, že zaměřeno prvotně a cíleně bylo na osobu Patrika Vondráka, že ze sledování bylo započato 4. prosince 2008 17.40 v Praze v Děrašinu na nářadí restaurace u Kalendů. 17.55 byl Patrik Vondrák ve společnosti mužů, hovořil s nima, prohlíželi si okopírovanou mapu města. 18.15 opustil s třemi muži restauraci, zastavili se na chodníku, bavili se spolu, odcházeli po nábřeží, popisuje se kudy šli, zastavili se, Patrik Vondrák sundal batoh, vyndal z něho samoletky, nacionální místo do barizace www.sport.org, předal je do ostatní. Poté je tady popisováno, že dále pokračovali chůzy a na jaké předměty je reagovali. Sloupy dopravních značek, svoje okapů, parkovací automaty a tak dále. Došli až na Karlovo náměstí. Tam bylo sledování přerušeno, protože podmínky to neumožňovaly. Dále pokračuje ulice Na Morání a podobně. Dále byl zachycen Patrik Vondrák, budova Rudolfína, reklamní sloup a tak dále. Dále je popisována 19.37 další cesta skupinky při telefonování. Jsou tam popsány ulice, kudy šli, kde teda telefonovali samoletky. Je tady zkonstatováno, že šlo o samoletky svobodně národní sociálně, odpor. Opět veřejné osvětlení, značky, lavičky, dopravní značky, parkovací automaty, opakové roury a podobně. Souhlasí to s protokolem o hledání, který byl zproveden následujícího dne. V těchto ulicích tyto samoletky na místech nalezeny byly. Je tam i popsáno, v kterém okamžiku se k ním připojila žena, pak pravděpodobně Michaela Kupová. Je pravda, že v tomto záznamu nejsou jiné osoby jmenovány, nicméně, když bylo sledování vyhodnoceno a porovnáno se záznamem telekomunikačního provozu, který zaznamenal nejenom komunikaci, ale i lokality, kde se obvinění v té době pohybovali, nebo ty osoby, které verifikovali samolety, tak podle toho byly zpotřebněny osoby podílející se na verifikování samolet tak, jak je uvedeno v obžalobě. Pokud jde o ten telekomunikační provoz, tak nejprve na úvod bych uvedla, že teda ta trasa verifikování samolet byla v opačném pořadí ulic, když jak byla nahlášena trasa pochodu organizovaného hnutím antifašistická akce na den 13. prosince 2008 s názvem Proti rasistickým pogromům, proti sociální vyloučení za důstojný život pro všechny. Oba ty druhy verbovaných samoletek, těmi svými nápisy, propagují internetové stránky www.org, ty jsou zpravovány neonacistickým hnutím národní odpor. Nejvyšší soud České republiky ve svém usnesení 26.4.2006 5TDO 79.2006 konstatoval, že je zřejmé, že mimo jiné národní odpor pod neonacistickými hnutími, která vyvíjí činnost spočívající mimo jiné ve vydávání periodik a organizovaných zahrnutí příběženců, často doprovázených dřevních produkcí, tzv. Fyzických skupin, jde tedy o vnitř do určité míry organizovaná, formálně neregistrovaná, přičem stejně taky nepochybné, že hlásení stanoviska a zastávají postoje, že je neslučitelné se zachování práv svobod všech lidí, zejména práva na existenci a rovné postavení národnostních a rasových menšin. Tak to vidí národní odpor nejvyšší soud. Pokud jde o konkrétní vylepování samolepek a vedle prováděného fyzického sledování osob za dokumentovaný telekomunikační provoz. Je z toho jednoznačné, že se Patrik Vondrák aktivně podílel na přípravě akce, jednoznamená komunikace. V telekomunikačním provozu sděluje, že zrelepování samolepek se začne respektovat 2008. Sděluje, kdy a kde bude ztrát, zjišťuje, jak se počet lidí je na akci zajištěn. 30. listopadu 2008 se baví o počtu samolepek, odhaduje na 1000 kusů a že už na verifování se lidi.
Petrovi Fričovi 4. 12. připomíná, aby nezapomněli se použít výzkum pod krasu. Petr Fričo ujišťuje, že již maso má. Patrik Vondrák sděluje, že se samolepky vylepují, že má ještě příjemný modinek z Fávra. Sděluje, že vylepování probíhá dobře. Tedy vláda se omlouvá za spoždění, že se připojí později. Stejně tak sděluje, že se připojí později i Michaela Dupová. O vylepování samolepek hovoří Patrik Vondrák i následující den. Ten vylepování samolepek Richard Lang hovoří s Filipem Vávrou o místě a prvnímu srazu. Petr Frič 1. 12. opakovaně sděluje několika jeden, že ve čtvrtek 4. 12. budou samolepky a pokud chtějí, ať přijdou pomoci, udává termín místo srazu. Dupová sleduje, že již má samolepky, že si pro ně byla na poště. Sděluje Patriku Vondrákovi, že samolepky má u ní. Jsou tři druhy, potáhne celý kufr, je to těžké, jsou to jiné věci. Má je doma, nechá je u Patrika Vondráka. 4. 12. ve večerních hodinách zjišťuje od Patrika Vondráka, kde již jsou. On jí sděluje, že už chodí, že jsou samolepky, domluvají se, kde se sejdou. Filip Vávr sděluje, že ten den bude s ostatními účastnit se dnes raz. Mám za to, že tímto při porovnání jednoho s druhým bylo dostatečně prokázáno, že na vylepování samolepek těch konkrétních se odhalování podíleli. V této souvislosti bych zmínila ty velice nekvalitní videozáznamy. Jedné, které jsou monitoruje lidi stojící na chodníku, ale ten druhý. Tam při pečlivém shlédnutí je vidět, jak jedna osoba, patrně je to obžalovaná rodová, dříve Duchová, vyskakuje a letí samolepkou na jeden reklamní poutač. Samozřejmě nelze 100% s ohledem na kvalitu záznamu říct, která osoba to je, ale v porovnání s ostatními je jasné, že je to jedna z osob, kterou sledovali policisté při vylepování samolepek. Jen tak na okraji bych ještě poznamenala, pokud obhajoba namítá, že samolepky byly malé a mohly upoutat žádnou pozornost. Samolepky byly rozměrem 163 mm, 151 mm. A dovolila bych si upozornit na to, že třeba v souvislosti s pochodem divadla z toho 6.6. byl odsouzen Lukáš Tyrál, tuším, pro obdobný trestný čin, který spočíval v tom, že na sobě měl ne samolepku, ale stejného druhu odznak o průměru 2,5 cm. Byl to odsouzen, nemám s tím k tomu další připomínky, jenom porovnání, o co větší byly vylepované samolepky upoutávající na národní pochod. Pokud jde o bod 2, o pochod Výhlaje, by zaznělo tady, že šlo o akci stejnou, jako byla předchozí, a že předtím, že proběhlo v pořádku, nikdo by si to nic neměl. Bylo tady řečeno, že nebyly přineseny důkazy o opaku. Důkazy o opaku přineseny byly zcela jednoznačně. Jak je zadokumentováno, tato akce byla svolána pozvánkou, která měla charakter, jak řekl i znalec obhajob Zouhár, akce nacistické, jisté pozvánky, to bylo jednoznačné. Oproti pozvánkám dřívějších let, tato pozvánka uveřejněná na internetu byla provázena různými videosekvencemi z druhé světové války a zcela jasně podbarvovala obsah této pozvánky, že bude o slavu nacismu, nacistických vojsk a ne prostých druhé světové války. Kromě toho v té době, a to bylo také známo v době, když účastníci pochodu byli shromážděni na nádraží, že na hřbitově, kam směřovalo, mělo směřovat pochod, je přítomný SSR, bývalý příslušník SS, Herbert Schweiger. Jeho přítomnost na hřbitově byla dokumentována, byla tam připravována jeho totožnost, je k tomu dokumentace ve vyšetřovacím spise, včetně fotodokumentace. Pokud jde o prokázání podílu jednotlivých obžalovaných na pochodu v Jihlavě, opět odkazuji na zaznamenaný telekomunikační provoz mezi nimi.
z těchto, z toho telekomunikačního provozu, že již 22. ledna 2009 Milan Drog prostřednictvím SMS zprávy kontaktoval Richarda Nanda s požadavkem, aby se s ním Richarda spojil ohledně pochodu výhrady, aby se na druhý začal pracovat. V dubnu Milan Drog telefonicky oznámil Richardu Landovi, že akce je nahlášena na 6.6.2008. Richard Lang se ujal zajištění skuteční agence s dvěma stůlami, známe si svobodný odpor a nikdy nezapomeneme. Zajistil také blanky a bubny, zapůjčení bubny prostředkovala Richard Landovi Michaela Fuková a Miloslava na místo. Vyhrali je vstupovat jako jeden z organizátorů a viděli jsme na záznamu, že za použití megafonu hovořil účastníků, instruovali o seřazení pochodu. Milan Hrod vystupoval potom jako zástup, jako odmocněné nástupce. Michaela Duková telefonicky hovořila s Milanem Hrodem, ptala se ho, zda její projekt vypistol, ona, že ji má napsat ručně. Bylo ukázáno, že den před touto akcí navštívila Herberta Schweigera, aby ho bydliště delegace z Čech. Tohoto setkání a rovněž podpadu do Frieda Wiesler na Polsku, kde zúčastnil Patrik Konrád. Ke všemu tomu je listinný materiál ve vyšetřovacím spisek. Komunikace byla zaznamenána například Richard Lang. Další osobně sděloval, že pochod byl protiprávně zakázán, že je to škoda, mohl tam mluvit ten cesár. Z toho je zřejmé, že účastníci pochodu věděli, že na Kvitovi čeká cesár. Nedovedl si představit, že by to věděl pouze a proto výhradně Richard Lang. Hovořil telefonicky i se svým otcem, který mu vysvětloval, proč byla akce zakázána. Při tom opakovaně také jemu říká, měl tam mluvit bývalý cesár. Z telefonické komunikace mezi Patrikem Vondrákem a další osobou, německým občanem Jiří Baltaufem, který žije v České republice, který toto setkání zorganizoval, je zřejmé, že jmenovaní se cítí výročení skutečnosti, že Patrik Vondrák před výhlaskou akcí sám osobně kontaktoval Herberta Schweigera, aniž by Jiřího Baltaufa o tom informoval, přestože Jiří Baltauf prostředkoval první kontakt. Jsou k tomu všechno podklady ve vyšetřovacím spise. 22. ledna 2009 Milan Roh telefonicky vyzýval Richarda Langa, aby mu zavolal, že jde o ten pochod výhlavě, aby se na tom začal pracovat. Dozvídá se Richard Lang od Milana Roha, že je pochod nahlášení. Richard Lang se ptá Milana Roha, jaký nápis dají na stužku na věnec, ten odpovídá co minule. Richard Lang volá jiné osoby, že jsou přivolená místa k automobilu, že je sebou může vzít. Nabízí místo i Filipu Vávrovi, ten odmítá, že se jim učí. Richard Lang informací, že se mají zastavit pro nějaké hudní přivézky do Jihlavy, o tom hovoří s Michalem Duchovou, o které má hodně vyzvednout. Richard Lang domlouvá převzetí 24 kusů vlajek, včetně zařídí sám, domlouvají se na způsobu předání vlajek. Opět je tam komunikace ohledně dovozu bubínků, ohledně tyčích vlajkám a tak dále, kteří přivezou Brňáci. K rozpuštění pochodu sděluje Richard Lang Milanu Rochovi, že u něho vznikaly vlajky a ty Milan Roch vezme v sobě. Ve večerních hodinách sděluje Richard Lang telefonicky, že je hlavu zakázali protiprávně. Je to většiná škoda, ten SSR tam mohl mluvit. Svému otci to též opakuje, měl tam mluvit bývalý SSR. Je zaznamenaná komunikace, kdy 6.6. jsem Michaela Duchová domlouvá s Milanem Rochem. Pěstí vypískrté kolečko, první to. Patrik Vondrák informuje 27. května, čili předtím jinou osobu, že je do Vídně, položí znovu o cestě do Vídně. Je tam zaznamenaná z 5.6. komunikace SMS-ková Patrika Vondráka, předtím číslem, kdy se domlouvají potvrzují si ten sraz. Patrik Vondrák komunikuje s Milanem Rochem, řeší otázku silničních kontrol, sděluje určité osobě, kam se mají dostali, že situace se trochu změnila, že on projekt nebude, ale jen v pravici. Patrik Vondrák jinému sděluje, že na tom hřbitově, aby se pak ta osoba držela Herberta Schweigera a že určitá osoba pro ně pojede, bude mít ochranku. Patrika Vondráka informuje jiná osoba, že jí právě sdělili, že akce byla rozpuštěna, odstíla se od akce, která byla nahlášena, tak by to nedošli, ještě ani nevyšli nádraží.
Mám za to, že toto dostatečně potvrzuje podíl objavovaných na akci v Jihlavě. Podotkla bych v této souvislosti, že věnce, které byly připraveny při pochodu, které byly včer, které tam jednotlivé osoby drželi, nakonec u toho pomníku na hřbitově položeny byly. A jenom bych znovu zopakovala, že Martin Václavek, který rovněž tedy, že s tím nemá nic společného, se u těch věnců, při tom vystoupal jako zástupce Slovaka, druhý den nechal ty fotografovat. Pokud by záležitosti neměl nic společného, nevedu si představit, proč by druhý den se šel fotografovat s těmi věnci. Reagovala bych i na tvrzení obhajoby, že pracovnice magistrátu z Jihlavy konstatovala, že není nic o jakých jakýchkoliv vyloučených lokalitách cestou na Draží Jihlavě na hřbitov. Pravda je, že toto ona konstatovala, ale také zároveň věděla, že nemá místní znalost. Svědek, který pracovník magistrátu dohnal, tak místní znalost má. Zcela jednoznačně řekl, že pokud by to taková lokalita je, a že tudy ten pochod musel projít. Nicméně toto vůbec není předmětem obžaloby, takže to zmiňuji jenom na okraji pro upřesnění, že obhajobou, které výkazy jsou vytrhovány z kontextu. Pokud jde o povolení shromáždění se nepovoluje, pokud se nepovoluje, to se pouze nahlašuje. Ta zákonní podmínek je rozpuštěno. Tady neřešíme v tomto řízení, jestli správný orgán postupoval správně, souhladu se správnými předpisy a rozpustil nebo nerozpustil oprávněně. Tady řešíme podstatu té akce. Ta akce byla nacistická a pokud by soud měl za to, že nedošlo k dokonání trestného činu, že nebyly naplněny všechny taky skutkové podstaty, tak stále ještě existuje příprava trestného činu a ta je u trestného činu, který jsou před soudem obžalovaný trestný a to zbývně jako dokonaný trestný čin. Paragraf 7, odstavec 1, odstavec 2, trestního zákona číslo 140 z roku 61. Pokud obhajoba namítala, že žaluje pro obžalované pro jejich smíšení, tak opět vytrhli z kontextu mé závěrečné řeči to, co jsem skutečně řekla, že věci dovolují prohlížet trestní minulost, případně účast na akci větší o jejich smíšení, ale zároveň jsem v souvislosti okamžitě řekla, že smíšet si může, kdo chce, co chce, názory může mít, jaké chce, ale nesmí je zveřejňovat. Kam se dostává z roviny trestně právní a potom je obžalovat, ne o tom, co si mysleli, ale to, co s tím jednáním projevovali. Není to vymyšleno z českých zákonů, nejsou to trestné činy pouze v českém trestním zákonníku. Ke stíhání období skutku zavazují mezinárodní smlouvy o historických zkušenostech, které tento svět má. Pokud jde o odposlechy a námitku, že zahájení úkony trestního řízení byly pro nějaký skutek. Pravda je, že zahájení úkony byly pro jiný skutek. Pravda je, že přitom byly nařízeny soudem odposlechy. Pravda ovšem taky je, co už obhajoba nedodává, že odposlechy pořízené v jedné věci jsou použitelné podle trestního řádu i v jiných trestních řízení, pokud jde o trestnou činnost stejně závažnou. V tomto případě tomu tak bylo. Tudíž použití odposlechů, které byly nařízeny původně pro jiný skutek, je naprosto zákonné a legální. Pokud jde o námitky proti prostudování spisu. Za stranu obžaloby mohu říct, že námitky proti prostudování spisu, žádost o přezkoumání postupu policejního orgánu po skončení vyšetřování podal pouze obhájce obžalovaného Patrika Vondráka. Žádný z jiných obhájců žádost o přezkoumání postupu policejního orgánu nepředložil a uplatňuje námitky s odstupem 2,5 roku. Ještě škody o nich rozhodnout a navíc já jako už pouhá strana trestního řízení ani nejsem oprávněná o nich rozhodovat. Námitky obhajoby Patrika Vondráka byly zamítnuty s odkazem na judikaturu nejvyššího soudu a i s odkazem na obstrukce, které zejména jeho obhajce při prostudování spisu uplatnil, kdy se teda vzdálil třeba i na dobu 2 hodin nebo 58 prvních stránek, kde jsou usnesení o zahájení trestního stíhání, které mají písemné podobě, studovali 2 hodiny, protože se bavili o
jediný věc, je protokol pro studování zpřísňovací dokumentu, je kolik stránek prostudovali judikatura nejvyššího soudu, pokud jde o úkon spočívající prostudování vyšetřovacího spisu, byla citována v tom, jak jsem odpovídala obhájci obžalovaného Vondráka. Znovu ale opakuji, že žádný jiný obžalovaný ani jeho obhájce nepožádali o přezkoumání postupu. Na závěr bych uvedla, pokud jde tresty, respektive délku trestního řízení. Já za stranu obžaloby jsem délku trestního řízení zohlednila ve svém návrhu na tresty. Obhajobě se sice zdá 3 roky odnětí svobody nepřiměřené, nicméně i trestného činu, pro který jsou obžalovaní zažalování, to spodní hraní se v zákonné trestní sazby. Tresty obžalovaní s ohledem na trestní minulost a stav trestné činnosti, pro kterou jsou stíháni, by mohly být odsouzení trestu nepodmíněným. Navrhla jsem tresty odnětí svobody s podmíněným odkladem právě, protože jsem si vědoma toho, že zejména celý romský rok trvalo trestní řízení bez toho, aniž by obžalovaní na to trestně nějakou vinu, že se nekonají žádné úkony. S ohledem na to jsem i u některých obžalovaných navrhla tresty ve výměře pod spodní hranicí, protože musí být ohledněno, jestli je jejich podíl a jejich kriminální minulost je nižší, menší než ostatní, tak nemohu chtít u nich tresty zákonné výměře, pokud těch dalších obžalovaných nenavrhuji na spodní hranici. Děkuji. Podle paragrafu 16 odstavec 3 trestního řádu dotázání obžalovaní a obhájci, zda chtějí reagovat na kritiku paní státní zástupkyně. Tak paní obhájci, pane magistře Jakubíčka, prosím. Paní předsedkyně, vážení přísedící, já bych zde jenom listu účastku uvedl k tomu videozáznamu, jednak těm samolepkám, ten videozáznam neprokazuje, kdo, kdy, jak vylepil ty samolepky, v jakém pořadí. Rovněž ani ty odposlechy, ani ten videozáznam neprokazuje, že by se tohoto jednání účastnila obžalovaná Rudová. Tam skutečně ona se viděla s panem Vondrákem jenom za tím účelem, aby ona se zákonče následně odešla. Jestliže nyní se tady dovozuje, že nějaká osoba měla být pravděpodobně Duchová, v té době tedy pravděpodobně Duchová, potom můžeme pravděpodobně odsoudit, ale myslím si, že na to, aby byla odsouzena, je třeba ty důkazy mít nezvratné. To znamená, jestliže někdo vydává nějakou osobu, na někoho měla proběhnout frustrace těch osob na místě, pokud byly sledování, následně by nebylo možné toto zpochybňovat. Policie to neudělala, z jakého důvodu nevíme. Takže v tomto případě já konstatuji, že ta osoba, které se domnívá paní státní zástupkyně, že byla v té době odvolaná Duchová, já tvrdím, že to nebyla. Pokud uvádí, že organizace Národní odpor byla nejvyšším soudem uznána za organizace směřující k potlačení práv, zahrnutí směřující k potlačení práv, to soud uvádí, že na těch nálepkách není odkaz na Národní odpor, na nich bylo pouze odpor. To znamená, nelze tyto organizace zaměňovat. Co se týče toho národního odporu, to jsem již uváděl, že v té době podle znalců v podstatě neexistoval, neplnil svůj funkci, neměl členy, nevyvíjel žádnou činnost. To znamená, pokud samozřejmě ta organizace zanikne, nelze se nekonečně odvolávat na rozsudek nejvyššího soudu, že nějaká organizace někdy byla nějakou organizací, vysoké organizace, může docházet k jejich cílem, můžou se obměňovat personálně a může docházet k jiným změnám. Z toho důvodu mám za to, že u tohoto skutku u obžalované Rudové je ta situace také, co mi bude ukázat ve většině řeči. Co se týká akce v Jihlavě, ta pozvánka, kterou je zde organizována, nepostřehl jsem, že by zde bylo nějakým způsobem hodnověrně prokázat, kdo tuto pozvánku si stavil, kdo ji kde vystavil. Zdali s tím měli organizátoři té akce něco společného a zdali s tím měli něco společného vůbec paní Brodová, která se nijak na to organizaci toho pochodu nepodílela. Pokud byla požádána někým, aby poskytl bubny, ona mu řekla, kde je najde, bylo všechno, ta akce si účastnila jako soukromá osoba. Ta akce v té době nebyla zakázána, byla rozpuštěná až následně. Tomu věci jsem se již vyjádřil. Nebylo zde vůbec prokázáno, že by obžalovaná Rudová věděla o tom, že by se toho pochodu měl účastnit nějaký cizí státní příslušník, že by tam měl pronášet jakýkoliv proslov. Všechno to, co zde uvedla paní státní zástupkyně, jsou domněnky, nebylo to prokázáno. Ona sama uvedla, že v podstatě podstata té akce byla, jak znalci řekli, nacistická.
Já se ptám, co to znamená nacistická podstata akce. Trestné je podpora hnutí, které prokazatelně směřuje potlačení práv a svobod jiných. Co to znamená, že je nějaká akce nacistická? Znamená to to, že ty osoby, které se jí účastní, jsou nacisté? Spáchali tím nějaký trestný čin, že jsou svým přesvědčením nacisté? Ne. Museli by na místě propagovat nějaké konkrétní existující hnutí, které splňuje podmínky paragrafu 260 trestního zákona. K tomu nedošlo. Ať si o té akci myslíme cokoliv, ať byla nacistická, byla markantská, je to jedno, ta akce byla rozpuštěna nezákonně, na té akci nedocházelo k žádné propagaci, žádného konkrétního hnutí. Pokud chtěl někdo položit věnce hrobů německých vojáků, měl, policie měla zasáhnout v okamžiku, kdyby na místě někdo svým projevem dával na jeho sympatie k nějakému hnutí, které prokazatelně směřuje potlačení práv a svobod, nebo vyzývá k nějakému jednání, které je v rozporu s našimi zákony. K tomuhle nedošlo. Ať si o té akci myslíme cokoliv, ať ji svolával kdokoliv, ať jeho smýšlení jakékoliv, k tomu nedošlo. Na té akci se žádné hnutí nepodporovalo. Co se týče toho vysvětlení k tomu seznámení se spisem, není pravda, že bych námitky podával až po dvou letech. Ty námitky byly vyjádřeny jednak v protokole seznámení se spisem, se kterým se zcela zřejmě paní státní zástupkyně seznámila. A s ohledem na to, že ta obžaloba byla podána hned v zápětí po tom, co skončilo to seznámení, tak samozřejmě už jsem reagoval až procesně správným postupem a to bylo návrhem na předběžné projednání obžaloby, které bohužel ze strany soudu zůstalo zcela povšimu, to nebylo na něj nějak reagováno. Čili tam bylo zbytečné v tu chvíli, jak sama paní státní zástupkyně tvrdila, už byla v tu dobu procesní stranou toho sporu, nebylo jí příslušno rozhodovat o tom, co se dělo, ta věc byla před soudem, čili jsem reagoval procesně způsobem jediným možným, to znamená podání přímě soudu. Není tedy pravda, že bych dva půl roku na to nějak reagoval, reagoval jsem záhy, naopak ze strany tehdejší paní soudkyně na tu mojí námitku nebylo nějak reagováno. Z toho to jsou moje vyjádření paní státní zástupkyně. Já bych jenom poukázat na skutečnost, že vzhledem k tomu, že už byly závěrečné řeči skončeny podle paragrafu 217 a obžalované Michale Bukové a obžalovaném Patriku Vondrákovi bylo uděleno závěrečné slovo, už zde nebyl žádný prostor k tomu, aby státní zástupkyně měla právo dát repliku k závěrečným řečem, vzhledem k tomu, že závěrečné řeči už byly ukončeny a to soudem. Děkuji vám, třeba výstupy pro vám, krátce reagoval. Já jsem příznivcem dlouhých replik, nicméně toto nebyla replika. Toto byla vlastní závěrečná řeč státní zástupkyně úplně v obrácené pořadí, než má na mysli trestní řád tohoto státu. Byla podle mého názoru delší, než samotná závěrečná řeč, kterou paní státní zástupkyně přednesla v pondělí. Z tohoto důvodu nezbývá, než přece jenom nějakým způsobem také se zamyslet nad shrnutím těch důkazů, které zde zazněly z úst státní zástupkyně v rámci repliky. Chtěl bych se připojit plně k hodnocení těch důkazů, tak jak je zde přednesl můj kolega pan Trčka. A chtěl bych jenom trošku ještě rozvinout, co se týká mého klienta. To jsem řekl ve své závěrečné řeči a já to jsem odkazoval. A i plně si vědom toho, že listinné důkazy byly provedeny náhledem v souladu s příslušným ustanovením trestního řádu, ale podle mého názoru ve věci těch samolepek nebyl proveden jediný důkaz, který by prokazoval, že můj klient se toho konkrétního skutku dopustil. Není to patrné ani z těch důkazů, které vyjmenovala zde nyní v replice paní státní zástupkyně. Znamená, podle mého názoru nemůže soud prokázat mému klientovi, že byl ten, kdo vylepoval ty předmětné konkrétní samolepky. Podle mého názoru z těch prvních důkazů vůbec není patrno, kdo co vylepoval. Není to patrno ani z těch záznamů, které tam probíhají, a ani to nelze dovodit vůči mému klientovi z citované a provedené telefonní komunikace. Co se týče skutku provedené dvě, to je pochodu vyhlavě, opět ukazuji na poměrně precizní repliku ze strany mého kolegy. Já bych se chtěl jenom zmínit k tomu, co se zase týkalo mého klienta. Je tam zmiňována skutečnost, že se mu ten dvakrát telefonní rozhovor zmiňuje o tom, že je škoda, že tam nemohl mluvit ten SSA. Já jsem tam, vy víte, co tam chtěl říct. Vy víte, že to je SSA, vy víte, co tam chtěl říct, vy víte, co by tím způsobem, zda tím skutečně by naplnil tu skutkovou podstatu toho konkrétně trestného činu.
Já to nevím. Já si nedokážu představit, že bych mohl odsoudit někoho na základě toho, že někdo jiný úplně, který tady této místnosti není a není na listě obžalovaných, mohl někde něco říct. To mi přijde úplně absurdní, že něco takového by mohlo být vůbec dovozována trestnost. Protože to závisí na konkrétním jednání úplně jiné osoby. Takže to si myslím, že opravdu nepatří do našeho trestního řádu, aby takovýmto způsobem bylo možné hodnotit důkazy. A ještě se vrátím na to, myslím, že kolega také tady taky vyjmenoval ohledně té pozvánky na internetu. Není zde dovozován žádný jediný důkaz, který by tuto pozvánku spojoval s jakýmkoliv z obžalovaných z tohoto skutku. Také podle mého názoru nemůže být tento důkaz jakýmkoliv způsobem dát tíži obžalovaným. Já se osobně domnívám, že takto vytržené důkazy z kontextu v pořadí, kterém jsou předkládány, mají navodit právě to, co absentuje po celou dobu tohoto řízení, a to je, že zde absentuje propagace právě toho konkrétního hnutí, které by mělo být na mysli, které má na mysli konkrétní skutková podstata. A nelze to nahradit vytrháváním jednotlivých důkazů, poskládáváním si do své krabičky. Musí být prokázáno u všech konkrétních obžalovaných, že právě tohoto činu se ať už odpustili v rámci přípravy nebo v rámci dokonaného trestného činu, kterým samozřejmě podle mého názoru v žádném případě nemohlo dojít. Z toho důvodu navrhuji opravdu mého klienta v celém rozsahu zprostě obžalovat. Berte to jako závěrečnou řeč, protože podle mého názoru replika paní státní zástupkyně byla závěrečnou řečí. Děkuji. Děkuji vám, pan magistr Alešák, prosím. Děkuji. Já bych plném rozsahu odkázal na repliku v vyjádření kolegy pana magistra Pavlíka. Já se s tím stotožňuji zcela tak, jak se vyjádřil. Pouze jednou větu ještě bych doplnil, a to ke skutku pod bodem 2 podané obžaloby, tedy pochodu v hlavě. Já se domnívám, že za situace, kdy zástupci magistrátu města Jihlavy ten pochod prakticky nenechali ani vykročit to zhromáždění, ty přítomné osoby, tak jsme způsobili v pozovkách učinili chybu. A to v tom smyslu, že prakticky pokud by, to hovořím důrazně v probíhacím čase, tam měly proběhnout nějaké úkony nebo nějaké kroky, které by mohly být stíhatelné, tak by proběhly a byly by i určitě dokumentovány, ale k tomu nedošlo a potom se bavíme po celou tu dobu tohoto řízení pouze tedy v teoretické rovině. Takže to ještě. Děkuji vám, pan magistr Pavel Krášek, prosím. Ano. Já si myslím, že paní státní zástupkyně rovněž provedla závěrečnou řeč, nebudev repliku, proto si musela ani reagovat slušně, jestli to zvládnu, nevidí. Tak na to, co řekla, tak jsem se snažil si to poznamenat. Tak. Když hovořila o tom, že obhajoba nesprávně interpretuje její vyjádření v tom, že tady posledně řekla, že u jejich smíšlení nelze mít pochyb, tak říkala, ale já jsem současně dodávala, a to už není řečeno, že ze záznamu, tak znovu cituji, rovněž ze záznamu telekomunikačního provozu mezi nimi a z jejich trestní minulosti a tak dále a tak dále. Ukazuji ve vztahu k mému klientovi, což je pouze bod 2 obžaloby, pochod v hlavě, pan obžalovaný byl svolavatel, tak tvrdím, že v průběhu celého dokazování, to ani ve fázi přípravného řízení ani uhledního ničení není zaznamená jediný záznam o tom, že by pan obžalovaný zavadil s ostatními obžalovanými, jakkoliv komunikoval. Určitě neexistuje jediný záznam telekomunikačního provozu, to jsem říkal už posledně, ale znovu to opakuju a zdůrazním, není tam jediný záznam. A pokud tady je tvrzen opak, tak poukazuje na listinu, která je založená v soudní spise, jde o zprávu Policie České republiky, krajské ředitelství Policie Jihomoravského kraje, služba kriminální policie a vyšetřování. Z Brno 4. června 2009, počet listu 3, výtisk číslo 1. Ta zpráva je ze 4. června 2009, to je dva dní před tím pochodem. Jde o třístránkovou zprávu a na straně 2, na konci posledního odstavce, cituji. I když
nejsme prozatím schopni doložit jasný vztah mezi svolavatelem a jeho zmocněncem závorka David Daniel Zavadil a Martin Václavek na straně jedné a výzvou účastní na pokudu zveřejněné na internetu a tak dále a tak dále. A ta zpráva se jmenuje pro lepší stotožnění, je napsána Shromáždění k úctění památky obětem druhé světové války konané v Jihlavě 6.6.2009 ponožka podklady pro rozhodnutí magistrátu města Jihlavy. Policie dává tuto zprávu podklady 4. června magistrátu. A jasně už tam v této době po všech těch telekomunikačních záznamech a veškerých dalších důkazech to se jasně specifikuje a konkretizuje. Takže to máme k vyvrácení toho, že rovněž mezi nerovněž poukazuje na zaznamenání telekomunikační provoz mezi nimi. Nic takového není prokázáno. Dále, pokud zaznělo z úst státní zástupkyně ohledně trestní minulosti, poukazuje na to, že můj klient, pan obžalovaný Daniel Zavadil, osobu bez jakékoliv trestní minulosti, má čistý trestní rejstřík, rejstřík je to zcela bezvinná osoba. To je další věc. Rovněž dnes z úst státní zástupkyně zaznělo, že bychom si měli všichni uvědomit z pohledu obhajoby, že i příprava je trestná. To je sice pravda, že příprava je trestná, ale z pohledu orgánů činných v trestním řízení a jejich práce a činnosti jsem přesvědčen o tom, že pokud bychom tady měli soudit někoho za přípravu, tak je to z pohledu orgánů činných v trestním řízení o to těžší a o to složitější, o to náročnější na dokazování. Tam tím spíše se musí přesně jasně poukázat a prokázat, kdo, co, jak vzájemně dělal a konal, protože soudíme podle paragrafu 260 odstavec 2 v druhém odstavci a tvrdíme organizovanou skupinu, tak musíme to členství a nějakým způsobem spolupráci jasně prokázat. V přípravě to pak máme o to těžší, o to složitější, jak se teď říkal pan předřečník. Pokud se, jak si pochopil, nerozešel, nebo pokud jsme neslyšeli, jak říkal ještě od jednoho předřečník, pokud jsme neslyšeli, co ta osoba německy hovořící chtěla nebo měla říct, tak co chceme učinit ohledně závěru o organizované skupině. Z pohledu mého klienta rovněž si myslím, že není napadeno ani to písmeno B, spáchali tu svoji činnost tiskem, rozhlasem, televizí či jiným obdobným způsobem. Tam je zřejmé, že jakožto pouhý svolovatel, jakožto osoba, se kterým prostě už se nikdo nikdy jindy později ani nebavil, a ačkoliv policie se snažila nějakým způsobem jaksi do toho namočit co nejvíce lidí, a to nejenom ještě před zahájením, ale i vlastně v průběhu, jak tady ohledně jednosti obžalovaných se podává, tak prostě nenašli na tohoto obžalovaného mého klienta prakticky v tomto směru nic. Jinými slovy, domnívám se, že vůči mému klientovi naprosto evidentně došlo k chybné právní kvalifikaci, protože odstavec 2 prostě nelze mu z toho, co měl k dispozici, co měl k dispozici orgány činné v trestním řízení a z toho, co se podávalo do dnešního dne při dokazování hlavního ničení v žádném případě aplikovat. No a pokud je nesprávná aplikace a pokud by tedy se dalo uvažovat z pohledu orgánů činných v trestním řízení dle způsobu uvažování státní zástupkyně, tedy o paragrafu 260, by přikázal pohledu tedy odstavec 1, ale tam už jsme ve fázi, kde máme trestní sazbu 1 rok až 5 let a musíme tím spíše a o to zodpovědně a o to důrazněji prokázat vědomost, úmysl, nikoliv nějakou nedbalost, ale úmyslně, že můj klient jako pouhý svolovatel úmyslně zamýšlel prostě propagovat hnutí prokazatelně směřující nebo odpovědět. Vnímám, že z naprosto žádného důkazu není. Můj klient se proti obvinění od počátku brání podával stížnosti proti usnesení o zahájení trestního stíhání, ale on postupem času zjistil, že ta činnost ve fázi přípravného řízení vůči policii nemá příliš kovalného valného smyslu, zvlášť když bylo ze spisu zřejmé, jak se postupuje vůči jiným spoluobžalovaným, zejména ve vztahu třeba k vazbě a podobně.
i když my jsme si nestěžovali a neměli jsme výhrady tomu, že bychom neměli nedostatek času na prostudování spisu, a tady to námitku ani za mého klienta neznáším, tak přesto musím říct, jak si z pohledu právníka, z pohledu obhájce, že prosím vás, pokud někdo nepožádá o přezkoumání postupu policie České republiky v této fázi, tak mu přece automaticky ještě neznamená, že se jedná o nějaké účelové obstrukce v průběhu hlavního líčení. Je přece čistě věcí obhajoby, jakým způsobem a jakou taktiku zvolí v rámci obhajoby. A pokud vidí, že v rámci policie, v rámci toho přípravného řízení, je způsobem, jakým se to vede, to prostě neudělá při policii a řekne si podstatu svých výhrad už uhlavního líčení, tak to přece nelze klást klientům k tíži nebo z toho vyvozovat nějaké závěry ve smyslu trestní právní. Z pohledu ještě mého klienta poukazuji na to, co jsem posledně neřekl, ale řekl jsem to při prostudování vyšetřovacího spisu. Žádám soud, aby věci nehodnotil jaksi na podkladě nějaké kolektivní viny, ale aby skutečně vzal v úvahu ústavní a zákonní požadavek individualizace trestní odpovědnosti. Současně vyslovuji přesvědčení, že zdejší senát bude postupovat tímto způsobem. Nemám pochybnosti o tom, že by o věci nepřemýšlel, že by jednal a rozhodoval schematicky. Děkuji vám, paní doktorka Jana Váhová, prosím. Já bych se chtěla připojit k svým kolegům, co jste opravdu pouze chtěla reagovat na to, že nám zde paní státní zástupkyně v rámci té repliky vysvětlila, proč ten záznam o hledání vystačení trvá pouze jednu hodinu a zdůvodnila to tím, že vlastně v té mezidobí policisté tu kameru vypínali, neboť nebyly nalezeny žádné nálepky na místě, kde byly. Mám za to, že podle platného trestního řádu, pokud probíhá nějaký procesní úkon, měl by být tento procesní úkon dokumentován celý, nebo si můžeme pouze domnívat, že v tu dobu, kdy byly kamery vypnuté, mohlo být policií manipulováno s těmi nálepkami. Dál nám státní zástupkyně nevysvětlila, jak je možné, že tedy v protokolu o ohledání místa činu se nacházejí nálepky ve stejnou dobu, nebo policie našla nálepky ve stejnou dobu na dvou místech. To nevysvětluje, to je její odvodnění, že teda byly kamery vypnuté. Dále bych se chtěla ještě vyjádřit k tomu, že státní zástupkyně uváděla, že můj klient měl mít nějakou trestní minulost. Ano, je to tak, ale ta jeho minulá odsouzení již dávno byly zahlazeny a mám za to, že podle našich platných právních předpisů, pokud je odsouzení zahlazeno, hledí se na klienta, jako by byl bezúhonný. Mám za to tedy, že by nemělo ukázováno v tomto směru na to, že byl souzen za podobnou problematiku v minulých letech. To je vše, co bych chtěla vás. Děkuji vám, pane doktore Josefe. Předsedkyně, já bych nejenom k tomu dnešku, ale celkově u toho hlavního líčení se to ubíralo na dvě otázky, které jsou kladeny obžalovaným za vinu, to je vylepování samoletek a ta akce Jihlava. Chtěl bych tady říct jednu věc pro mne jako advokáta, jako obhájce, taky pro soud, je otázka hodnocení důkazů a zejména důkazů, myslím, těch znaleckých posudků a výsledků znalců. To bych chtěl připomenout, protože to je důležitá věc, kdy znalci nám tady dali nebo nedali odpověď na tu otázku, zda se tedy obžalování skutečně dopustili či nedopustili toho trestného činu, který mi je dávám za vinu, nebo to jejich jednání lze tak posuzovat. Já bych chtěl říct, že znalci, pokud já jsem tady byl přítomen, tak to byl pan doktor Svoboda, už tady zaznělo, že jestli tady vystupoval, nebo on má tedy znalecké jaksi osvědčení, ale otázka, zda tady byl jako svědek nebo znalec, já osobně si myslím, že k tomu, co bylo řečeno, nechci to znovu rozebírat. Spíš to byl asi svědek, i ty jeho závěry, i ty jeho odpovědi tady. Nedomnívám se, že odpověděl jako znalec a jeho vystoupení tady 6-hodinové nebo jednoho bych nepovažoval za důkaz, který by měl soud považovat za
výpověď, nebo znalecký posudek, nebo výpověď znalce. Něco jiného je ale u pana doktora Zouhara, který byl krátký, stručný, jeho projev krátký, stručný a jasný. A chci pouze připomenout, že pan doktor Zouhar v té první oblasti k tomu vylepování samolepek doslova tady uvedl, že to on nepovažuje za trestný čin, který by měl být jim kladen za vinu, že v tom nic trestného neviděl, to je první věc. K té akci Jihlava by měl jiný názor, tam se vyslovil, že ano, ale za předpokladu, že skutečně ty věnce položili na hrob oni, obžalovaní. Pokud je tam oni položili, tak potom se dopustili tady toho, té trestné činnosti, nebo naplnili by ten, tu skutkovou podstatu toho trestného činu. Ale já tady chci říct jednu věc, já si nepamatuju, byl jsem tady na tom promítání, viděl jsem ty videozáznamy, viděl jsem i ty fotografie, neexistuje videozáznam, neexistuje fotografie, kde by byli všichni obžalovaní, nebo některý z nich je fotografován, že pokládá ten věnec, nebo ty věnce, na ty objekty. Tohle to si myslím, že je třeba, je to důležitý, je třeba, aby si soud při úvaze a tak dále té trestné činnosti vyhodnotil. Je to samozřejmě otázka soudu, jak vyhodnotí ty důkazy, všechny, jak tady byly řečeny, ale podle mě ty znalecké, zejména odpovědi znalců a to, co nám tady řekli, je ve spojení s těmi dalšími dostupy. Děkuji. Děkuji vám, děkuji obhájcům a mám závěrečný prostor k vyjádření. Obžalovaný paní obžalovaná Michaela Prodová, chcete závěrem cokoliv říct? Ne. Vůbec. Děkuji pan obžalovaný Patrik Vondrák, prosím. Jako takovým už toho řekli dost naši obhájci. Pouze bych zmínil jednu věc, kterou tady ze zde přítomných nikdo nebo paní starší zástupkyně zřejmě nemůže vědět. A to jsou ty argumenty, že můj obhájce se během prostudování spisu vzdalil na 2 hodiny. Tento argument mi přijde zcela irelevantní, protože můj obhájce se omluvil, neměl za sebe substituční zastoupení, ale i kdyby on se vzdálil, tak já, jakož jsem tam byl eskortován do věznice, tak jsem se vzdálit nemohl. Takže já jsem celý ten čas, který on tam nebyl, prostudoval spis. Další věc, která mi přišla skandální, je, že paní vyšetřovatelka z Úřadu pro odhalování organizovaného zločinu, paní Zlata Palfilová, se nechala slyšet, že 17 hodin je dostatečný čas, protože pospíchá na dovolenou. Jak už jsem zde předestřel, tak jsme měli na prostudování 100 stran 40 minut, když nepočítám ta videa. Ten argument, že jsme se s mým obhájcem bavili o něčem jiném, než o spise během té dlouhé doby studování, ten může být částečně založen na pravdě. Ale pokud vás policie nutí studovat spis více než 10 hodin denně, což je více než průměrná pracovní doba, tak to nejde se soustředit pouze na toto studování a nebavit se o ničem jiném než o tom spisu více než 10 hodin. Takže. Tak děkuji vám. Pan obžalovaný Richard Clark, chcete říct něco závěrem, cokoliv chcete. Pan obžalovaný Richard, prosím, rovněž nechcete závěrem, tak abych chtěl reagovat na paní státní zástupkyni, když zmiňovala odposlechy s tím, že jsem měl vyzývat lidi k letení samolepek. To bych připomenul, že v tu dobu jsem byl řadníkem pražské organizace Lidovecké strany a to, co jsem dělal vědě, že jsem obesíval lidi, že se budou hodit nějaké samolepky nebo paragráfy, v konce kdyby byl nějaký systematičtější odposlech za další dobu, tak by zjišťovali, že jsem třeba některé plakáty nechával vyrábět nebo nechával jsem vyrábět ty samolepky, protože mě slušám. V těch SMS-kách není konkrétní druh samolepky a jak říkám, to jsem dělal opravdu běžně během toho
čtvrtého roku, co jsme byli vlastně, kdy to jsme dělali vlastně, nevím, tomu dvakrát do měsíce. Vyhlášeno usnesení. Hlavní líčení se za účelem porady Senátu před vyhlášením rozhodnutí přerušuje do 12.30. Ve 12.30 se prosím sejdeme a jsou poznáni své rozhodnutí. Prosím strany a veřejnost, aby opustili